Zdravíčko, dnešní díl bude věnován, jak se tomu říká, lektvarům, alchymie. Lektvary v Minecraftu slouží k několika účelům, jednak k vylepšování hráče, to znamená, že se dají vyrobit lektvary, které zlepšují zdraví, zrychlují pohyb, zvyšují sílu útoku, umožňují dýchat pod vodou, odolnost proti ohni a větší skoky a podobně. A na druhou stranu se dají vyrobit lektvary ubližovací, které jsou určeny na proti potvorám, házení na potvory, které různě ubírají zdraví a zpomalují a snižují sílu útoku a takovéhle věci. Jelikož farma na Blazy vyplodila dostatek ohnivých holí, které jsou potřeba právě na výrobu jednak lektvaru a jednak vůbec toho zařízení, ve kterém se lektvary vyrábí, tak s tím konečně můžu začít. Sám jsem to ještě nikdy nedělal, já jsem předtím hrál Minecraft ještě v dobách, kdy tam, myslím si, alchymie nebyla, a teď po dlouhé době jsem se k tomu znova vrátil, takže alchymie je pro mě novinka, takže uvidíme, jak nám to půjde. Tady jsem si do krabice připravil základní různé potřeby a suroviny, které k tomu budou třeba, vyjdou se mi, jo, tak. Tak, takže nejprve si postavím zařízení na alchymii. Zatím, jak už jste viděli minule, je to tu rozkopané a chystá se nové bydlení. Jo, mimochodem, Minecraft 1.8 Vanilla, jak vidíte v levém horním rožku. Nahrál jsem teda svůj svět už do verze 1.8, což je nová poslední verze Minecraftu. Je to úplně teď čisté, bez jakéhokoliv módu, ani Optifine, vůbec nic, prostě úplně holý, čistý Minecraft. Bez ničeho. Takže dále už budu hrát v té 1.8, předpokládám. Takže postavme si, no a takhle, protože to tu je ještě rozkopané a chystá se vlastně předělávka, tak zatím nebudu moc řešit, kam to zařízení na výrobu lektvaru dám. Takže ho zatím plácnu prostě tady. Jo, akorát, aha, to bude chtít, já si vyrobím, abych nemusel furt běhat, tak si tady vyrobím ten tvořící stolík, pracovní stůl, protože v něm budeme ještě vyrábět různé další součásti těch lektvarů. Dám si ho tady, dám si ho tu dorožku třeba a tady dám pak ten lektvarník. Lektvarník, aha, tady se vyrábí tak, že se dají tři kameny a na dně tyčka. Tak, jak se to jmenuje česky? Varný stojan. Varný stojan, plácnu ho zde a mám varný stojan. Když do něho vlezu, tak tady mám místo pro tři skleničky, do kterých on vyrábí ty lektvary. Skleničky se vyrábí ze skla, takže se dají tři skla a vzniknou z toho tři skleničky. Já to ještě udělám, si jich vyrobím hned vícero. A vyrobím si jich, co já vím, 3, 6, 9, 12, to máme 4, 5, 6, 7, 8, 9, řekněme 30 skleniček, což je vlastně jakoby na 10 lektvarů. Protože do toho varného stojanu se dávají vždycky 3 skleničky na jednou, vždycky se vyrobí 3 lektvary naraz, 3 stejné lektvary. Takže 30 skleniček je na 10 takovýchto vaření. A další věcí, čím se vždycky začíná, tak se začíná vodou. Sklenička a v ní musí být voda. Takže já si tu lopatou, aha, džuzna, musím to něčím zalepit. Tak udělám si prostě díru s vodou. Jakoby správně se k tomu má použít podle tvůrců hry zařízení zvané cauldron v originále v angličtině, taková jakoby kotel, alchymistický kotel, který se dá postavit, myslím, že ze železa, nejsem si jist teďka. Do něj se nalije voda
ale moc to nedává smyslu používat kaldron jenom kvůli vzhledu maximálně, protože jinak je to velmi nepraktické, do něj nalijete kyblík vody a můžete z něj nabrat dvakrát vodu do těch skleniček a je prázdný a musíte dolívat znova. Zatímco obyčejné díry s vodou ani nemusí být, to nemusí být nekonečná voda, stačí jedna kostka vody, můžete nabírat do skleniček jak je libo dlouho, prostě nekonečně krát. A první krok při výrobě lektvarů je vyrobit si takzvanou awkward potion, čili jakoby podivný lektvar se začíná. K tomu jsou třeba ty bradavice, které jsem z Nedru si přivezl. A zasadil jsem si je tady venku. Tady si je pěstuju, všechny už jsou zralé, takže je teď velkoryse sklidím. Ne? Jo, takhle. Pěstujou si, jak vidíte, na tom pomalém písku, teda písku duší, soul sand. A nepotřebují světlo, je jim jedno, jaké světlo je, a je jim jedno, jestli jsou v Nedru nebo tady. Aha, já jsem plný a nemůžu je sbírat, takže si zajdu odložit něco. Tady do té bedny, která je poblíž, nahážu si tam skleničky, co já vím, pár věcí si odhážu, to je jedno. Pozbírám si ty bradavice. Bradavičník je to, myslím, česky. Nedrvart v originále. Pozbírám je a znova zasadím hned. Mělo by jich po té sklizni vlastně vypadnout víc, než jich bylo zasazeno. Stačí držet zmáčkle tlačítko pravé a chodit. Tak. Zbylo mi jich ještě 62, ještě mám dokonce, jejda. 300 toho byly vlastně. A zase říkám vlastně. Všecko to slyším a nemůžu s tím nic dělat. Jsem úplně bezmocný. Takže si teď vezmu skleničky, naplním je vodou. Tak. Ty, dokud jsou prázdné, tak se dají štosovat, ale jakmile už jsou naplněné, tak už vlastně nemůžou se dávat na sebe. Já si tu ještě uvolním stejně všechny ty propriety. Mám to odsaď blízko do krabice, takže nemusím to tahat sebou. Pojď skleničko, tak. No tak, vylez. Vyrobím si co nejvíce, sklíde to, nevíde to, tak. A je tak, to je blbost, já teď tady nedám, protože to mám plné. Chá, chá. Cholera, tak ještě jednu bednu, narychlo. Aha, nemám dřevo. Fíha, to jsem si naběh. Vyhodím si, no jasně, krumpáč vyhodí, to víš, že jo. Skleničku jsem chtěl vyhodit, no proto. Tak, dřevo. A z dřeva bednu. Bednu jednu. Dám si ji tady. Do ní si dám ty skleničky. By mělo jít nějak možná s kontrolem, ne? Něco, nejde to. Šup, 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 šup. Tak, pozbírat ten zbytek. Všecko sem. Co tu mám? Dřevo, ještě jedna sklenička, krumpáč patří sem. Tak. No a vyrobím si teda, první krok bude, vezmu si tři skleničky. A nějaké ty bradavičníky. Skleničky vložím do stojanu. A nahoru dám jeden bradavičník. Začnou tady běhat bublinky a běží šipka. Provádí se vaření.
ty recepty, podle kterých se to vaří, mají určitou logiku, dá se trošku v tom orientovat a na webu existuje spousta různých takových grafů a obrázků, které ukazují, co z čeho se dá vyrábět. Já vám dám do odkazu potom odkaz na obrázek na Minecrafty Wiki, který se mi asi nejvíc dá. Takže vzniklo, ono to moc jinou barvu nemá, je to modré a jmenuje se to nepříjemný lektvar, ten Aquart Potion. Takže vznikl nepříjemný lektvar, který nemá žádné účinky, jak vidíme. Tak, jo, jsou tam skleničky, vidět červené. Ty můžou zůstat ve stojanu, nic se neděje. Není tu ještě sklenička, se mi tam zdá, že tam co si točí, ne. Tak a teď si z toho zkusím vyrobit co nejvíce těch různých lektvarů na ukázku, co se dají. Odolnost proti ohni vyžaduje tady to lávovou pěnu. Já ji mám, ona vypadává z těch skákajících kostek v nedru, takové ty lávové magma cube, co skáčou, ekvivalent těch zelených kostek tady v nadsvětě, tak v nedru jsou takové ty černé kostky, co skáčou, takové ty želé, takže ty, když se zabijou, tak z nich občas vypadne lávová pěna. Já ji zatím jednu tedy hodím sem, jednu, tak, ale jinak se dá i vyrobit, a to tak, že se smíchá sliz, vezme se ohnivá hůl a z té se dá vyrobit ohnivý prach, z jedné hole dva prachy. A pomocí prachu a klasického slizu se dá vyrobit lávová pěna. Jo, já si ještě vlastně vyrobím prach, protože i samotný ten prach se myslím někde používá, tak já si vyrobím ještě i ten prach. Jo, takže mám pěnu a sliz. Sliz si odložím, ten samotný se na ty lektvary nepoužívá. Tady už to doběhlo a mám lektvar ohni zdornosti. Je tam ukázka ohnizdornost 3 minuty. Takže když vypiju tento lektvar, tak budu 3 minuty odolný proti ohni. A platí univerzální pravidlo, že když do takovéhoto hotového lektvaru přidáte světlitový prášek, což je tady to, ze světlitu, takové ty svítící kostky, které se zase těží v nedru, neboli, jak se to jmenuje anglicky, glowstone, tak to je glowstone dust potom, tak když se tam přidá světlitový prášek, tak on, jak to je, ano, světlitový prášek zesílí účinky, což zrovna, aha, teď jsem začal blbě, protože to zrovna u té odolnosti proti ohni nefunguje. Odolnost proti ohni prostě buď máte, nebo nemáte. Neexistuje silnější odolnost nebo slabší odolnost, existuje pouze delší odolnost. A prodlužování účinku těch lektvarů se děje pomocí ruditu zase. Taky poměrně univerzální, že když máte nějaký lektvar, který působí nějakou dobu, tak když tam přidáte rudit, tak zase to vaří. Teď to má 3 minuty účinek, jo, lektvar ohně zdornosti 3 minutový. A až to doběhne, sežere mi to jeden rudit. A ohnizdornost 8 minut. Jo, vznikl delší lektvar ohnizdornosti. Teďka si je můžu vyndat. Můžu ty lektvary si klidně můžu schovat do bedny a chtít později, že je chci ještě zase nějak upravit, znova je tam vložit a něco tam vhodit a zase pokračovat. Například, když si vyrobím ty 3 minutové, tak si je můžu vyndat a později, až třeba je tam zase dát znova, přidat k ním ten rudit a mám zase ty 8 minutové. Nemusí se to dělat všechno naraz, klidně se můžou vyndat z toho brewing standu, to je varné zařízení. Takže máme lektvar ohnizdolnosti prodloužený. Já tady mám vytištěný na papíře právě ten obrázek, na kterým vám dám odkaz, takže se musím vždycky poradit. Tak, ohnizdolnost máme. Další věc je zrychlovací lektvar. Ten se dělá pomocí cukru. Cukr se vyrábí z cukrové třtiny. Jednoduše tak, že prostě ze třtiny se vyrobí cukr. Já si vyrobím jich třeba 5, když už to vyrábím.
a zase postup je stejný. Nejdřív ten Aquart Potion pomocí bradavičníku. Hotovo, nepříjemný lehtvar vznikl, pak se tam přihodí cukr. Jak vidíte, Minecraft není ani vegetariánská, ani diabetická hra. Ani bezlepková vlastně, protože tu je obilí. Šup, a je z toho rychlost. Lehtvar svižnosti. Účinkuje 3 minuty a přidává 20% rychlosti. A teď si můžeme zvolit. Jak jsem říkal, rudit prodlužuje, takže když ho tam teď přidám, tak místo účinku 3 minuty to bude účinkovat zase 8 minut. Nebo tam můžu přidat ten světlitový prášek. A pak to zesílí účinek toho lektvaru. Takže on pak sice účinkuje jenom minutu 30, má kratší účinky, ale za to 40% zrychlení místo 20%. Takže já bych to zkusil, já zkusím dělat krátký, ale o to intenzivnější lektvar. Čili mělo bys to změnit na minutu 30, ale za to 40%. Šup, jo. Má to 40% a minutu 30. A je to rychlost 2 tentokrát. Tou římskou dvojkou většinou se označuje ten stupňovaný účinek. Dá se to furt dokola měnit, když tam teď přidám rudit, že to chci delší, tak on to zase vrátí, vznikne rychlost, která bude účinkovat 8 minut, ale bude zase jenom 20% rychlost. Ten rudit s tím světlitovým práškem se pořád navzájem vlastně vyvracejí a přepínají. Takže nemůžete mít obojí. Buď to máte silnější, nebo to máte delší, ale nelze mít obojí. Dorazil pes, tak možná slyšíte, jak klapou drápky po parketách. Plus ještě teda déšť se nám do toho přidal. Takže teď máme rychlost, ultrarychlost. Velkou rychlost, ale krátce. Tak můžeme, já bych ji hned zkusil. Ne, neskusím je noc, tam nejde moc venku běhat, tak zatím si ještě odložím. Takže máme rychlost, ta je pomocí cukru, máme ohnivzdornost, ta je pomocí té lávové pěny. Tak, co tu máme dál? Uzdravovací záležitost, k tomu se používá zlatý meloun. Zlatý meloun je věc, která se vyrábí z melounu a zlatých nugetů. Ještě jich mám málo. Takže nejdřív si vyrobím více zlatých nugetů. Zlato se dá rozložit jedno zlato na 9 zlatých nugetů. Takže já si jich vyrobím třeba 18. A opačně taky zlaté nugety se dají skládat do zlaté cihly. Když je tam dáte všechny dovnitř, tak jo, tak z 9 nugetů je jedna cihla a z jedné cihly 9 nugetů. Dá se to převádět tam a zpět bez problému. No a když vezmu meloun a obložím ho těmi zlatými nugetami, tak mi vznikne blízkavý meloun. Takže blízkavý meloun. A jo, a zase 3 lahvičky. Šup, šup, šup. Vyrobit ten nepříjemný lektvar, nebo jak se to jmenuje, Aquart Potion. Už nepříjemný lektvar a přihodíme tam blízkavý meloun. Pokud se nepletu, takže léčivý lektvar máme, vznikl. A v tomto stavu je to ten takový obyčejný léčivý lektvar, který uzdravuje, když ho vypiju, tak mi přidá 2 srdíčka uzdravení. Jednorázově mi doplní 2 srdíčka. Když tam přidám teď ten čili u tohohle lektvaru zase nemá smysl, aby působil déle. On nemá délku působení, on působí jednorázově, vypiju a hned blik, mám 2 srdíčka. Takže prodloužení účinku nedává smysl. Dá se akorát zesílit účinek zase pomocí světlitového prášku a v tom případě uzdravuje 4 srdíčka. Takže tam přihodíme, to určitě chci.
měl by vzniknout asi léčivý lektvar 2, předpokládám. Jo, uzdravení 2. Takže mám takovýto lektvar uzdravovací. Tak, vezmeme 3 další lahvičky, připravím si předem zase s bradavičníkem ten oný a co uděláme dál. Léčivý máme. Jo. A, takže bychom dali tu slzu ghasta, slzu ďasa se to česky jmenuje a to je regenerační lektvar. Slza ďasa je dost vzácná. Mám zatím 3. Předpokládám, že časem půjde udělat nějaká farma na ty ďasy, na ghasty. Někde v nedru vykopat prostor, ve kterém se oni budou vznikat a tam je těžit a získávat z nich ty slzy, aby to člověk by jich měl víc. Takže máme nepříjemný lektvar. Vrazím tam jednu slzu. A tím vznikne lektvar, který působí 45 minut a po těch 45 minut uzdravuje. Přidává zpátky srdíčka, když jste v boji, tak vás nějak jo, uzdravuje. Předpokládám, že uzdravuje víc a silněji, než když jenom jste na jezení, tak uzdravuje. Standardně 45 minut. Dá se zase zesílit jeho účinek, pak účinku jenom 22 minut, ale uzdravuje rychleji, silněji, rychleji ty srdíčka přibývají. A nebo se tam přidá zase rudit, což jak víme je prodloužení účinku a pak regeneruje 2 minuty místo 45 vteřin. Předpokládám, co si udělám, regenerace 45 vteřin, tak já si udělám ten déle působící. Myslím, že se to hodí potom na bitvu třeba s nějakými těmi závěrečnými bossy, jako je drak nebo nějaký ten vidr, který je v nedru, ten jsme ještě neviděli a když se chystáte na boj s něčím, takže 2 minuty regenerace. Na boj s nějakým konkrétním něčím, co víte, že bude těžké, tak se dá vybavit se lahvičkami a během boje pít a pomáhat si. Takže tu máme regeneraci. Teď si hodíme... Další je síla. Dává se tady ten ohnivý prach a vznikne lektvar síly, který účinkuje 3 minuty. Dá se zase prodloužit na 8 minut nebo zesílit, ale pak jenom minutu 30. A znamená to, že... myslím, že to platí ale jenom pro meč, neplatí to asi pro luk, že... nepříjemný a říkal jsem ohnivý prach. Že vlastně ubližujete mečem těm nepřátelům silněji. Zeberete jim jedním úderem více srdíček, než když ten lektvar nemáte. Takže potom to, buď to trvá díl, ta vaše schopnost, anebo tam je standardně 1,5 srdíčka a když dáte tu sílu pomocí světlicového prášku, zesílíte, tady je to, aha, napsáno, že 130% síla útoku. A když se to zesílí, tak to bude ještě víc procent síly útoku při zesíleném, ale kratším trvání. Takže já bych zkusil silnější variantu třeba. Bylo to 130%, teď to má 260% síly útoku, pěkné, ale jenom minutu 30. Takže vyrobeno. A pak tu máme v 1.8 verzi přibyl nový lektvar mimochodem, který se dělá s, jak se tomu říká, kočičí pracka, ne, králičí pacička. A tady se tam přidá, tak se dá výše skákat, jak jsem pochopil. To jsou ty pozitivní lektvary, ty jsme si prošli, ještě je tu... Pokud máte jeden konkrétní druh ryby, který se dá chytit udící, to jsme si ještě neukazovali a nemám tu rybu, tak se dá udělat lektvar, který umožňuje dýchat pod vodou. Až 8 minut pod vodou můžete být bez vynoření, to se hodí, když se staví pod vodou. A pak ještě tu máme noční vidění a neviditelnost,
tomu je třeba zlatá mrkev, kterou nemám, ale kterou si teď můžeme zajít vyrobit. Já si to dám mezi tím zase připravovat ten nepříjemný lektvar. Vezmu si mrkve, kosti a mám motiku a půjdu zasadit mrkev. Protože mám jenom dvě mrkve a nechci je utratit na ten, co rostou. Rostou pěkně, rychle. Tady je vidět, abyste viděli ty jednotlivé fáze růstu. A dá se to dobře, když stojíte vedle, tak ty zralé jsou vyšší než ty nezralé. Všechny ty, tady ty, jo, vysoké jsou zralé. A taky ty zralé jsou jakoby spojené dohromady. Ty nezralé mají mezi sebou mezery, kdežto ty zralé už jsou jakoby v kuse splynou ty jejich chuchvalce. Roste to docela rychle. Takže si zasadíme mrkev a použijeme kostní moučku, takže nebudeme muset na ně čekat. Kostní moučku jsem, myslím, taky ještě nepředváděl. Takže já si tady udělám políčko. Vrazím tam mrkev. Jedna, druhá. To jsou všechny, které mám. A z kostí, které padají z kostlivců, se dá vyrobit z jedné kosti 3 kostní moučky. Vyrobím si jich třeba 15. A kostní moučka, když se použije na většinu, ne na všechnu, ale na většinu rostoucích věcí, tak ona je urychlí. Jednou, po druhé a mrkev je zralá. Jednou, po druhé a je zralá. Podle toho, že dole je vidět už ta mrkev. Když ji vytěžím, tak mi jich vypadne víc. A teď jich mám 6. Já si to kolečko udělám ještě jednou, i když mi stačí už vlastně na lektvar jenom jedna mrkev by stačila, ale když už tu jsem, tak já si to aspoň namnožím. Takže asi jednou, dvakrát, asi je to standardně vždycky dvakrát. Když si to myslím, si bylo tak nějak náhodně. A došla mi moučka, tak jednu tu nechám růst a zbytek si sklidím. A hned zasadím vlastně, ať mi něco časem vyroste a máme mrkev. Zlatou mrkev vyrobím stejně jako ten meloun. Tudíž obložím ji těmi zlatými nugetakami. 4 mrkve mám, takže jedna mrkev, nugety kolem a mám zlatou mrkev. Zlatá mrkev, to zní jako nějaká soutěž, jako cena zlatá mrkev, získal cenu zlatou mrkev. Takže nepřijme, tady hotov, vrazím tam mrkvičku. A vznikne lektvar nočního vidění, který účinkuje 3 minuty a dá se zesílit na 8 minut. Zase nemá, teda prodloužit, tak pardon, sílu nemá, buď vidíte nebo nevidíte, akorát jde ovlivnit, jak dlouho. Hotovo, noční vidění 3 minuty a já si ho ještě prodloužím pomocí ruditu na 8 minut. Noční vidění je ten efekt, že v podstatě jako byste měli všude louče, prostě vidíte všude světlo naplno. Hotovo, noční vidění 8 minutové. Tak, to by byly takové, řekněme, základní lektvary, pozitivní lektvary. V příštím díle budu předvádět ty negativní a ještě takové trošku odvozené lektvary existují, uvidíte sami. Tak, teď se zbavím všech těch předmětů a naberu si lektvary. Už ne, aha, kličky už se nezbavím. Vezmu si od každého jeden. Snad, tak nějak. Klíčku a kosti si to odložím. A je noc, to se hodí na noční vidění. Počkáme, až se setmí. Připravím si. Zatím neznám ty barvy, časem asi už se budu orientovat podle barev. Tady je noční vidění. Tak. Jo, mimochodem, políčko jste viděli a ještě tady stavím trochu experimentálně, jsem začal stavět takovouto nějakou terasu. Zatím prostě jenom si hraju, uvidím, co z toho bude.
Tak si tam vylezeme v noci, ať můžeme vyzkoušet pěkně lektvar nočního vidění při pohledu do dálky. Snad jsem to tu dostatečně osvítil a nejsou tu žádní příšeráci. Já ještě radši vylezu nahoru, jestli tu není creeper, aby na mě neskočil do zadne. Není tu nikdo, dobrý. Tak, no já můžu tady zůstat, ať vidíme do všech stran. Takže je noc, jak vidíte, krajina je šedivá, jenom tam, kde se mi osvítil, svítí. Teďka vypiju lektvar nočního vidění, pravím. A blík a je to prostě jako ve dne. Když si vlezu do sebe, tak tady je vidět, jo, noční vidění a odpočítávám tam čas, takže tady se dá potom zkontrolovat, kolik času vám ještě zbývá. Takže teď je noc, ale jak vidíte, mně se to netýká. Je i lépe vidět pod vodu, s tímhle tvarem je úplně jakoby naprosto super jasná viditelnost pod vodou. Takže to je noční vidění. A jakmile máte nějaký lektvar, tak kolem lítají tady ty spirálky, které jsou otravné trochu, ale zároveň indikují, že teda lektvar vám účinkuje. Tak, to by byl tento. Prázdná lahvička, se dá znova naplnit, ale dá se taky zahodit, když potřebujete místo, protože tři skla, to je tři kusy písku a nějaké uhlí při výrobě, to se dá. Takže co tu máme dál? Síla, ta moc se neprojeví, regenerace se taky ani léčivý zrovna. Rychlost si dáme. Mám tu vyšší rychlost, takže uvidíme. Jo, teď je noc, já si pořád musím si to uvědomit a ne dávat pozor na ty. Takže dáme si lektvar svížnosti, to jsem zvědav. Šup, běží mi rychlost, 1,27. No jo, to jsou pecky. To jenom chodím, neběhám a teď zkusím běžet. Jo, pěkné. Slušné. Hezké. Na další sklenička, skleničky si tu můžu. Jedna, druhá. Další bude teda ohnivzdornost, na kterou si zajdeme do nedru. Tam je dostatek lávy, ve které se to dá hezky demonstrovat. A i tam bylo vidět světlo vlastně v té šachtě. Tak, mám noční vidění v nedru, takže vidím prostě sice jako ve dne, ale je tu mlha. Ještě mám noční vidění, ještě jo, o rychlost za chvilku přijdu. Takže se teď napiju ohnivzdornosti. A efektní záležitost, tady by se měl dát vylézt, takže šup do lávy, hele. Blu, blu, blu. A dá se plavat, chodit, dokonce se dívám nějak po lávě. Akorát, že láva je hustější než voda, takže jde to pomalu, nedá se v ní moc plavat. Ale tím pádem no problém. Teď jsem celý potopený v lávě. 8 minut můžu v lávě takhle se koupat a nic mi to neudělá. Chová se to jako voda, mezerník je nahoru. Tyjo, to je hluboká láva asi. Teď stoupám, doufám, jo, už jsem nahoře. Teďže z ní vylézt. Nebezpečný lektvar, protože je třeba pořád hlídat, jestli ještě účinkuje, aby člověk nezůstal v lávě. Jo, teď to zpátky. Aha, zpátky nevylezu. Můžu krumpáčem, jo, můžu. To je pěkné, aha. Bacha na to, no, může se dát nevylézt. Musím najít místo, kde je vlastně kostka na úrovni lávy. Chvilku budu hořet a pak by to mělo zhasnout. Zároveň mi neubližují vlastně od blazu ty jejich střely, protože oni účinkují jenom ohnivé poškození, nemají výbuch. Zatímco ten ghast, ten ďas, ten letající velký bílý oný, tak ty jeho střely mají i výbuch, takže ty nejenom poškozují hořením, ale i samotným jakoby výbuchem, takže na ty to tak až nepomáhá. Takže vlezu zpátky, měl bych dohořet za chvilku. Případně se tady uhasím vodou někde. Jo, už jsem dohořel. Mě oběhají kolem mě pořád ty spirálky, že mám nějaké lektvary v akci.
tu regeneraci, uzdravení a sílu vlastně nepředvedu, protože to bych musel s někým bojovat a podobně, ale princip je snad jasný. Tím pádem máme prošlé základní lektvary a to by bylo pro dnešek vše. Příště ještě zkusíme ty druhé lektvary, to znamená lektvary, které ubližují a proto se vyrábějí jako házecí lektvary. A to bude ale už na příště, ještě přemýšlím, jestli ještě něco, ale to je všechno. Mějte se.